psychoterapeutkou Věrou Roubalovou Kostlánovou jsme se sešli v Jeruzalémské synagoze 2 týdny po naší besedě. Zde vede terapeutickou skupinu určenou rodinným příslušníkům obětí holokaustu. Sama má s těžkými tématy osobní zkušenost. V současné době se angažuje především v pomoci uprchlíkům nejen na našem území. Intenzivně se zajímá o problematiku mezilidské solidarity. Na besedě se zmínila o vytváření atmosféry strachu, na kterém se podílí i naši politici. Zajímalo nás, jak se Věra Roubalová-Kostlánová dívá na krizi způsobenou občanskou válkou v Sýrii. Jako chartistka má s politickým pronásledováním své zkušenosti. Různé formy diskriminace zažívají i lidé s duševním onemocněním. Jak je to v západní Evropě a jak je to u nás? Jak můžeme pomoci lidem, kteří to potřebují?